Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Žijeme na troskách starověkých civilizací. Egyptská literatura je rozsáhlá. Je však utopena ve skepticismu, relativismu, materialismu, tmářství a scientismu. Nicméně některé teorie ve vnějších kruzích dávají smysl, nebo ve skutečnosti dávají větší smysl než ty konvenční. Například máme souvztažnou teorii pásu Orionu, se kterou přišel Robert Buwald v roce 1993. Ta naznačuje, že tři pyramidy na plošině v Gíze byly postaveny jako zrcadlení tří hvězd v souhvězdí Orionu, známém také jako Orionův pás. Nejen to, ale Buval jde ještě dále, když pozoruje, že šachta ve Velké pyramidě byla v určitém okamžiku v minulosti orientována směrem ke střední hvězdě Orionova pásu, což je hvězda představující stejnou pyramidu. Tato pozorování mají obrovské důsledky, když je spojíme s astronomickým jevem zvaným precese rovnodenností. Tento jev je cyklus, kterým Země prochází a který podle NASA trvá 25 800 let. Tento cyklus se projevuje pozorovatelnou skutečností, že hvězdy na pozadí a souhvězdí zvěrokruhu se ráno při jarní rovnodennosti v průběhu tisíciletí mění. Každé souhvězdí zvěrokruhu trvá 2125 v těch ránech, kdy jsou den a noc stejně dlouhé. Tento cyklus je způsoben buď pomalým kolísáním Země v důsledku měsíční gravitace, nebo tím, že se celá sluneční soustava pohybuje po spirálové dráze. První vědecké zaznamenání precesního cyklu proběhlo ve starověkém Řecku v roce 129 před naším letopočtem astronomem Hipparchosem. Dávno předtím však starověká Mezopotámie, Mezoamerika a Egypt nějakým způsobem o cyklu věděli a nevíme, zda byly tyto poznatky předány z dřívějších dob, nebo zda je vědecky objevili sami. Tento cyklus sleduje čas ve velkém rozpětí a podle spisovatele a novináře Grahama Hancocka je extrémně obtížné ji pozorovat a ještě těžší je přesně měřit bez pokročilých přístrojů. Konec citátu. Podle Bauvala souvisí plošina v Gíze s astronomickým cyklem tak, že celá lokalita v Gíze sleduje čas. V bezprostřední blízkosti pyramid máme Sfingu, která je obrácena na východ. Tvar Sfingy připomíná lva a proto Bauval tvrdí, že symbolizuje souhvězdí zvěrokruhu lva. V dopoledních hodinách rovnodennosti je Sfinga v současné době tváří v tvář souhvězdí ryb a mírně se posouvá k souhvězdí vodnáře. Pokud však spustíme počítačovou simulaci zemské precese pospátku, zjistíme, že Sfinga v určitém bodě vzdálené minulosti čelila souhvězdí lva v letech 10 970 až 8810 před naším letopočtem. V tomto bodě je Velká pyramida užitečná, protože dokáže upřesnit datum. Když je šachta Velké pyramidy zarovnána se střední hvězdou pásu Orionu, dostaneme přesný rok 10450 před naším letopočtem. Otázka zní, o čem je toto datum? Zdá se, že teorie Orion dává lepší odpověď na otázku proč. Ale co odpověď na otázku jak? Z 2,3 milionu kamenných bloků ve Velké pyramidě nebyly nalezeny žádné dva bloky stejné velikosti nebo hmotnosti. Potřebovali byste výkonný mikroprocesor, abyste určili, kam umístit každý jedinečný blok o průměrné hmotnosti 2,5 až 15 tun. Ve strojírenství a architektuře je nyní známo, že konstrukce, která je postavena z nestejných bloků, s větší pravděpodobností odolá zemětřesení a vydrží mnohem déle. Ostatně to se nakonec potvrdilo a je to vidět například na stavbách v Jižní Americe. V tomto bodě je dokonce pochybné myslet si, že starověcí Egypťané navrhli a postavili nekropole v Gíze. Známe přeci mnoho aspektů každodenního života starověkého Egypta do nejmenších detailů. A zde pozor, neexistuje však jediná zmínka v jejich hieroglyfických záznamech, ani žádný hieroglyfový nápis uvnitř tří hlavních pyramid a nic neříká, například, ach, mimochodem, také jsme postavili pyramidy.
Což je divné vzhledem k tomu, že na malbách nebo textech uvádí každý detail všeho, co dělali, až po ty nejběžnější věci, ale o pyramidách ani slovo, ani obrázek. Některé důkazy dokonce naznačují, že toto místo předcházelo legendární povodní světa. Když byla poprvé otevřena velká pyramida, byly zde nalezeny inkrustace přírodní soli. Jak se sem asi ta sůl mohla dostat? Už vím, staří Egypťané sem dováželi až od moře slanou vodu a tu pak v kýblech rozlévali všude kolem. Ve svých historiích Herodotos také uvedl, že pozoroval v okolí pyramid mušle a známky kalcifikace slané vody. To vše vyvolává pochybnosti o konvenčních znalostech stavitelů pyramid, o době, kdy byly postaveny a proč a jak byly postaveny. O stáří Sfingy ani nebudu mluvit, protože ta na sobě a v okolí nese důkazy zvětrávání v podobě prudkých dlouhotrvajících dešťů. Jedna věc je ale jistá, že 10 tisíciletí před naším letopočtem je významným datem pro stavitele pyramid a také pro naši konvenční moudrost. Je to v době, kdy skončila pozdní doba ledová, kdy se v Americe objevily dřevěné budovy a lidská sídla spolu s domestikací zvířat. Pozůstatky lidí v jeskyních a pozoruhodná proměna, poznamenaná zavedením zemědělství, se datuje do stejné doby. Všechny tyto náhlé, záhadné události by mohly znamenat dva možné scénáře. První je, že lidé byli svědky nejvýznamnějšího pokroku v jejich dlouhém řetězci historie. Druhý naznačuje, že se lidé ve skutečnosti vzpamatovali z celosvětového kataklizmatu. Na důkazech nezáleží, smysl jim dává to, jak se na ně díváme. Člověk by samozřejmě nečekal, že ti, kdo přežili katastrofu, budou stavět města hned od začátku. Museli by se rozprostřít po zemi, sledovat jeden druhého by tehdy nebylo možné kvůli absenci komunikačního prostředku. To by nakonec vedlo k jazykové odchylce a zkreslení historických účtů. Místo postupu vpřed by člověk musel projít fází ticha, zápasit s přírodou a používat archaické nástroje. Ostatně tak se to také dělalo. Poznatky, které máme o raně archaických lidských kulturách z období mladšího paleolitu, poskytují dobrý popis člověka po kataklizmické události, který se snažil přežít na troskách svých předků. Zdá se, že všechny kultury začaly vznikat současně bez podstatných známek předběžných fází v éře, která následovala po velkém úpadku. Z lovců a sběračů se staly občané správy a povinnostmi. Jak vůbec může vzniknout komplexní pokročilá civilizace? To je zajímavá otázka. Uvedu vám dobrý příklad. Podívejte se na automobil z roku 1905 a porovnejte jej s moderním. Ten prošel postupně procesem vývoje, o tom není pochyb. Ale v Egyptě nejsou žádné navazující předchozí vývojové etapy. Všechno jakoby začalo hned na začátku z pokročilého stupně. Není to divné? Odpověď na záhadu je samozřejmě zřejmá, ale málo kdy se o ní uvažuje, protože je odpudivá a doslova nepřátelská vůči převládajícímu obsazení moderního myšlení. John Anthony West v roce 1979 řekl toto, cituji. Egyptská civilizace nebyla vývojem, bylo to dědictví. Konec citátu. Tento vznik civilizace byl nepochybně podporován starověkou moudrostí a tato moudrost se předává až do současnosti. Obraz vesmíru, ve kterém je slunce uprostřed, má své nejranější stopy ve starověkých sanskrtských textech, například Jana Valka 900 let před naším letopočtem, nebo Aryabhata asi 476 let před naším letopočtem. To samé také zjistil později Aristarchos ze Samosu, v roce 230 před naším letopočtem. To dělá z Koperníkovy revoluce spíše oživení ztracených znalostí, nemyslíte? Přidejte k tomu, že umělé rozdělení souhvězdí 12 zvěrokruhů s přesností 30 stupňů v každém souhvězdí je naprosto nevysledovatelné pro žádnou kulturu. Jonathan Gray v roce 2004 řekl toto, cituji. Na rozdíl od historie, jak ji známe v onom vzdáleném období, kterému říkáme prehistorie, existovalo naprosto obrovské bohatství astronomických znalostí a mohu naznačit, že čím více se na to člověk dívá, tím více má pocit, že nás předběhla rasa vědeckých gigantů. Konec citátu. Elektřina nebyla ve skutečnosti objevena, ale znovu objevena.
Existuje mnoho předmětů vyrobených z hliníku, které byly nalezeny na archeologických nalezištích. Například na pohřebišti generála Zhouču 265 až 420 našeho letopočtu. Ovšem v tom je jeden háček, protože hliník nebyl vytvořen až do roku 1854, aspoň tak předpokládá věda, protože proces jeho výroby striktně vyžaduje elektřinu. Kromě fyziky dali starověké mapy podněty k námořnímu průzkumu. Například mapa Pyrrhyho Reise mate moderního člověka svou přesností a zobrazením Antarktidy bez ledu dlouho před objevením kontinentu v roce 1819. Mapa ukazuje s jemnou přesností kontinent bez ledové čepice s detaily hor a řek, které odpovídají švédsko-britsko-norské seismice. Mezitím akademická obec káže, že pevnina Antarktidy byla pod ledovou čepicí dávno předtím, než se lidstvo vůbec vyvinulo. Znalost naší minulosti má velkou hodnotu a má obrovské důsledky pro přítomnost a budoucnost. Minulost, přítomnost a budoucnost jsou jeden řetězec událostí. Čím více víme o minulosti, tím více také víme o sobě a kam směřujeme. Zbývá otázka. Ukazují pyramidy na datum kataklizmatu. Tom Clancy jednou řekl. Rozdíl mezi fikcí a realitou? Fikce musí dávat smysl. Konec citátu. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. A já doufám, že se vám video opravdu líbilo. Pokud ano, dejte mu like. Napište do komentáře, co si o těchto historických událostech myslíte. Budu vám také vděčný, pokud budete sdílet toto video se svými přáteli. Nezapomeňte se přihlásit k odběru tohoto kanálu a kliknout na ikonu zvonečku, abyste byli i hned upozorněni, jakmile vyjde nové video. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Do té doby se mějte hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte video like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. A pokud se i vy rozhodnete připojit se a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás nyní již čeká 47 zveřejněných exkluzivních videí a v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.